Asgard, home to the Union of Independent Republics secret space program. Never been in UIR territory before. You still haven't. If Asgard was independent, the UIR had the pleasure of occupying... No, excuse me, liberating this glorious land. Okay, remember how I told you only pissed off nomads lived out here now? Meet Garen Paddock. Okay, takže máme rusáčka. Paddock of them all. This is your old UIR contact? Two things I dislike, Baird. The cog and children. You've brought me both. Two things I dislike? Old men and deserts. And yet, here we are. I like this one. Follow me. Tvrde se polil horkým čajem, ne? Po celý ruce, jak si chtěl. Turns out the UIR space program went way beyond what the COG publicly revealed. Somewhere in this cosmodrome here, there's a rocket loaded with functional Hammer of Dawn satellites. I think we can get the entire system back online and start hitting the swarm where they live. If the UIR has satellites during the Pendulum Wars, why didn't you use them? The politicians wanted their armistice. Launching those satellites would have guaranteed another century of war. But still, someone our military tried to launch. Pan má takovou příjemnou pokožku krásnou, podle mě se maže Niveou. So we know this cosmodrome's layout. PH 5,5. Try the rocket hangar. Píš PH 2,500. And the wind flares are too severe to fly over that desert. So that's where your skiff comes in. Question. How do we know these satellites are still functioning? Or if they're even compatible with ours? Answer. We don't. And that's where you come in. Unless you're too cowardly. Or stupid. Ah, já už žeru. Jsou dobrý lášky. Who is that? A friend, believe it or not. But for now, get to know the layout of that place. There's a good chance most of it's buried in sand. Oh, and come and see me before you go. Jasně, Berdíku. To víš, že jo. Takže si to tady jdem rozkoumat. Brácho, prosím tě, jednu věc mi řekni. Je to UIR, tak jak si ho pamatuju ze čtyřky, to znamená nepřítel, koalice, kdy vlastně ještě byla válka před jakoby invazí, invaze těch lokustů, je to ono, je to ono, že jo? Jo, myslím si, že je to tak. Že jo? Každopádně zapomněli jsme... Zapomněli jsme uvíc naše video. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Milos. A já jsem Biggy. A právě vás vítáme u našeho super, super skvělého videa na kanálu Medlety TV. Snažili jsme se to zasynchronizovat, ale nějak to asi nejde, jak jsme od sebe přes ten Xbox Live daleko. Tam nějaký zpoždění. Takže naposledy tady, mamo. Naposledy jsme si užívali na zmrzlých pláních a v krásné ledové krajině. A teď nás to, voilà, přesunulo do pouštnaté vařící krajiny. Je to celkem změna. Pouštnaté? Vypadá to tady jak na Marsu trošku. O, tak tenhle? Ale... I like it a lot. Všude jim tady fouká červený písek. Ty vole, no, tady asi moc neposeděj takhle v grupě, tady se vyjdou tak dva lidi vždycky, maximálně. No a nebo třeba komponent. Naposledy jsme se utkali s obrovským berserkrem, bytostí, která je obrovská, silná, šíleně nasraná, ale naštěstí nevidí a používá pouze svůj čuch. Což nám dalo určitou výhodu, museli jsme ji tam pokaždý dostat do malého jezírka, nechat zmrznout, pak jí střílet dozad, pak znova opakovat to, uhejbat a až se nám to podařilo nakonec teda dát na X-tej pokus, nebylo to úplně easy. Easy peasy. Bavil tě ten boss fight, Biggy? Jo, ten boss fight byl celkem zábavný, bylo to svižný. Bylo to svižný. Hejbat, hlíbat? To je hlíba ústřičná, to je houba, to si splet slovíčko. Hlídat si jeho, hlídat si ten led.
A komponent? Ty jsi šlanšlel komponent? Se nám hodí těm slovům hlíbat. A potom ještě šlanšlel collectable. Šlanšlel. Tak jo, měli bychom sebou... Šlanšlel komponent. Měli bychom sebou hlejbloun. Hlejbloun. Velblou hlouboun. A nezapomeňáš šlanšlel. Já už bych docela šel do akce a zabrabláběl nějaký hnusáky. Já věděla, že ty chtěla šla do akce, ale já prostě nemohla tady zčistá si pohodě, já už jsem tady. Oho, kolik tam byla? Ber to. Hele, mám tu upgrade. Schleichnell. Mám tady kolektabla, bodací kolektabla, nebudu to brát, pojď se podívat, to musíš vidět, kámo. To vypadá normálně bodavě, to bude bodavej nějaký prvek na robota. Tady mi musí Jack podat komponent. A podej mi komponent. High five diváci, dáváme si high five tady spolu. Kdo natáhne ruku a plácne si s obrazovkou, má malý bezvýznamný plus. Tak pojď. No, ještě jeden komponent. Dělej, já jsem tady náš nahlešlešlel. Upgrade. Oč. Čum na ten bodec. Vidíš ten bodec? To je ale bodec, viď? To bude hodně bodavý, kámo. Hijack. New ability found. Somebody takes control of an enemy. No to ne! In co-op only, the jack player can equip upgrade jack. Ne, já jenom můžu ovládnout robota a bojovat za robota. Tak to mě pokčí. To je super. To je skvělý. Bože, to jsem vůbec nečekal. Hele, bráško, nevím, jestli jsi to vystřel, ale my máme 56 komponentů. 56 komponentů? No to si děláš prdel, no tak to tam doházím všechno. Jenže ono, že já tady nemám, ono si to nepamatuje, normálně ty upgrady, co jsme tam naházeli, kámo. No a už máme jenom 8. A to jsem ještě tady měl, vole, fetch heavy. Dobro, šo? Tak to je kokoťárna, ale debilní úplně, ono to normálně z toho vypadává. Hele, respect all, co to znamená? Co je respect all? Všechny, komponent. Nevím, jsem na to. Nebudu s tím zdržovat. Máme followovat Berda. Jaký lichové? Intriguing. Thank you. See, the way you describe Niles' machine gave me an idea. I call it hijack. Tohle jo. Go ahead. Try it out. Tohle můžeš hijackovat, jo. Hele. Wow. Takže on střílí prostě na naší straně. A neovládáš to, nebo dělá to sám? Strax prostě jsem to hacknul. Sam si střílí, jo. On sám. You figured out how to override the hive mind? Co se tady? Jack just floods their brain. A docela rychle se to nabíjí. It's crude, doesn't last long, but it works. So which swarm can we use it against? Wow, tohle má koule, to se mi líbí. To je BDS. Jo, já už bych chtěl hrát třeba tyho za Markusa, nebo za JD, jo. Mám rád její prdelku, líbí se mi, je drsná, všechno, ale... One more thing, Baird. Once we get this hammer up, I need to know if I can rely on you. Don't worry about that. Hey, tady je kámo 486. You know what happened to Lizzie in the convoy? Máme s dotykovým, vole, displejem. Kind of you to say, but I'm the one who pushed the button. I'm rozhodnější. I didn't want to do it, but I did. So that's on me. Speaking of all that, have you seen JD around lately? Proč se snaží nevidět JD, jo? Tak otevřu dveře. Go see Paduk. Jdem se bojat na Paduka. This paddock. Come have a look, children. Until a few weeks ago, we were holding out fine against your so-called swarm. Then everything changed. They got smarter. Suddenly they were wearing armor, and they started making these. Take one.
if you want. Hala. Nová Ghana. Which is why I agreed to let Baird come here. We help you with your rocket launch. You help us take back our land. Budeš brát? Speaking of which, our water supply has been cut off. We've been trying to restore it, but your swarms made that. Nebudu, vem si vás, Marku, jsem ještě nehrál, Mark Zou, krávo. Musím lidem ukázat takedown, proboha. Say we help. Asi mu tady náboje dobu. Ale takedown tady s tím hovadicem bude taky dobrý. Já nemám vlastně ani s jednou tady s tím věcí takedown. Would be nothing. Water tower, new location found. Check in if you can. All right. But now the říkáš, dítě, vole, ty čaje politej, mám brda z Ruska. Because your skiff's ready on the runway and the desert away. Ty Rusáci jsou stejně, vole, vždycky na palici v každý den. The desert away. To budeme mít zase, vole, ten, jo. Takže nás vypouštějí zase do pustého světa. Dobře. Jasně, tady vole, vyber safe, vole, na jí základně, žádný problém. Vole, tamhle. Pět komponentů jsem tam našel. Si říkám, proč nám to tady specificky, vole, cpe. Tu Markzu, jestli jako bude nějak výhodnější tady. Proti těm novým nějakým nepřátelům, který tady budou. Každopádně, kde máme skiff? Tamhle máme skiff, tamhle máme skiff. Těžko říct, já se zatím budu držet klasiky. Ty vole, dobrý kanoneček, tohle bych chtěl ovládat, vole. Tady tuhle. Ty vole, to by nebylo špatný ve stylu Halo, prostě kdyby si pak měl fakt takovouhle techniku. Hej kámo, teď ona má být ještě nějaká ta strategie z žír světa. I'm gonna assume you stripped them for parts already. You assume correctly, but by this point. No, nebo ta tahová, tak jako tahová strategie, promiň. Jako, sorry, jsem myslel slovo tahová. Tahovka, no. Bear, are we expecting anyone? No, we are not. Hala. JD. This can't be good. Sorry. Ručička JD, a jo. Posluvač. Az. Fazolák. Fazole budu to říkat. I don't believe this. I hope you're not here to stop us. Actually. Because you can't. Kate. Maybe you should try listening for once. Kate. I'm listening. I'm listening. Don't bother. I'm done. Okay. Because I'm here to help. If you'll have me. I'm sorry. What? Dad told me about Mount Kadar, what you learned, and look, I know you don't trust me. After everything that happened, what I've done, I don't blame you. So what does Jin think about you being here? Jin doesn't know. Oh. Really? The desert area that she got made. Yeah. Turns out, Foz isn't so bad. No, I am, actually. You just got used to me. Who the hell are they? Friends. They'll be joining us. Yeah? I don't like them. Shocker. You want these two along? Fine. But I deal with you, not them. You good with that? Like I said, I'm here to help. Baird. Ah. Co se mu nezdá? Já srdený na něj za tu akci s tím. Come on then. Říkal, že se s ním nechce potkat. No, Raven. The wind flares out there will kill you. So what? We walk there. Hey, man. If you want to walk, feel free. But we got other plans. Oh, it's not that skiff, is it? Yeah, is it? A to bude pro čtyři? Okay, man. Before we go, I got a kamo, projdem si ty hangáry tady, jestli tam jsou nějaký collectable, nebo co budem dělat. You lied. Then, after you got hurt, you pushed us away. Like, ty co uváš, koukáš na ně? Like we didn't even know you. Look, I haven't exactly been myself, ale chyběl mi docela, ty vole, JD. So who showed up today? Your friend.
For what it's worth, I tried to convince him to embrace Dark JD. But something about you two brings out the best in it. Tak oni na tom budou sedět asi vepředu. Hele, ty hangáry mě lákají, ty vole. Tamhle hangár ještě. Měli bychom to očekovat, no, normálně co tu je, ukázat divákům a sobě, co tu máme. To pak to tu máme za vrtulník divnej, nebo loď, nebo no vrtulník. Ježiš, tady je nádherný pásovec, obrněnej. Jo, kolik čejbo? Transformers. O, komiks z budoucnosti. Jo. Dva nádherný tanky, úplně je miluju. No. A tady mám helikoptér. Já jsem měl jak jednu, úplně mega giga helikopter. A ještě jsme to nechali jeden, vole, tady vzadu. Tady něco není? Schovanýho v houští, co? Chceš dropshot? Ne, nechci. Mám krásný gany. No, nic, vracím se zpátky. Já tu mám ještě jeden. Já tu mám ještě jeden hangár. Plnej, kámo, tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6 těch tanků tady je. To se jako každý dá prolíst nebo co? Au. No to nevím, ale je to tady. No co je? Mně nefunguje tohleto. To oko mi nefunguje, nevím proč. No nic, tady to vypadá, že tu možná něco je, ale tohle nebudu. Už jsem takhle dobře zdržovala. Ty už sedíš v tom? Sedíš na svém místečku už? Ne, ne, já čekám před tím, protože bojím, že když zmáčku modrej, že my odjedem. No to určitě neodjedeš. Hlavně mě zajímá, jak oni na to nastoupí. No to nějaký. Okay, let's go. No, má takhle. Jo. Tak to má no, kouličky. To je dobrý, jedeme. All right, I know why we're here. But where are we going? Tak ukaž. An old rocket hangar to the east. And just a heads up, the nomads could use some help too. Then let's do it. Wow. Hold up, man. Yeah. You can't just say let's do it and make the last few months disappear. Koukám na mapu, ale máš to označení. Z Antarktidy na Mars. Tam to zmizelo. Nevadí, je to označení. Hele, hele, hele. Jumpy. Tam je nějaký městečko, nějaká základnička. To bude zase právě označený těma vlajkama, ne? Bylo to nějaký městečko tady úplně. Tamhle napravo se... Takže nejdeš doprava. Jedu, tak já koukám, jestli dovolíš. To ti závidím. Já se snažím z toho načíst mapu. Ale jako doprava to není. Hey, druhé strany. A, tady. Tady je ta věž. Jsme dojeli někam. Jaká vedlejší mise? What does Paddock say they're doing here? They're trying to get their water supply back online. Water supply back online. Hele ho. Ježiš. Swarmy. To makuje to. Tam cílíš do vzduchu ty vole tím kalachem, ty teroristo. Boje. Můžem narysovat. Hey, Lula, what the hell? That's it! Now let's keep moving! Mind your heads! We got snipers on high! Shit, they're really good to get up here! Jojo, chtěl bych ho takedownovat. Mám dvě zbraně, kterýma jsem ještě neudělal takedown. Jsi ležel, ty vole. Dammit, there's a lot of them in here!
Tyhle, tak to je. Tak kde jste, Vosasové? Za to, jo. Tak jdem se podívat na novej takedown. Oh! Jajajajajajajaja! Tak tohle můžu. A pak tu máme ještě jeden gun. A the tower's clear. Nice work. Aj, máš tady longshot. Ale jsi s dovolením požičal ty longshoty. Vem, tady ti nechám náboje. Výborně, děkuju. Že já jsem v této hře na to nemocný. To jo, ale měl bys, tyvo, taky hrát jako nějak jinak, Biggie, nemůžeš přece hrát celou hru furt stejně, tyvo. Já nehraju, mám jinýho Lancera. Right. O, pozor. Tak to je, to s ním překvapil, tohle. Jsi vystoupil ze své diskrétní zóny a zase jsi proboha jiný Lancera. Hele, tady. Proboha jiný Lancera, přesně, já už nehraju teď. Chtěl jsem řezat. Komponentoš. Dobrý. Kam máme jít vůbec? Nevím, Tower máme zapnout, Finder, vole. Nomad Engineer. Let her out. I mean, she sounds a little crazy, but... Tady. Co ti za dveře? Vykopávačka dveřošo. Tady žádný inženýr by nemůže. Těžký na výkop. Wait, where'd she go? Oh, hello. Oh, they're tired. They're both coming to the land. Namira! Kogekoi! Okrad posidurtini opsa fascist! Co? No rozhodně. Ježiš, to je ono, jo. Ty krávo, to je hustá. Alright, Delta. Grab anything useful. Then we head out. Chci ten cover její hlavy a ty brejle. A chci jít do mulťáku, tuhle postavu. Velibová. Jo, to je hezká. Takže to vyřešila, jo, pizda tady. Zelený bočička. Jo, máme to hotový. Cože? Hlasí hotová! Zvláštní mluva. Cípáte na nebo na nebo postana? Hedek, we just saved one of your engineers at the water tower. She was... a handful. Oh, her. So she survived. That's... wonderful. Well, we still need help. Check the pump station and the old docks. We're drilling for groundwater there. All right, if we get time, we'll look into it. Delta out. A jak to bychom všechno mohli udělat? Navypni na ty vedlejšáky. Meeting that engineer was sort of like experiencing the entire tragedy of Vasco okay. In 5 minutes. Tak dáme tenhle. Tell me about it. Over here, it reminds me of my mom. Why you turned out the way you did suddenly makes so much more sense. Já jelo dobro? No jako jo, jelo. Jelo dobro, rovno. Stále rovno. Tak nějak jako půjde pravo. Dobro. A rovno. Bacha, křižovatko. Patníko. A... OK. Táhni to doleva, doleva, doleva. Tady taky něco, to budeme probnou, ne? Ne. OK, já jsem nekoukal, já koukal na mapa. Dobrý. Já koukal taky na mapa, ale... Ne, se tam objevil ten do papíru, otazníček, až chvilku díl. Jsou nějaký tady dojebaný tyhle ty. Ježišmarja, to jsou okay. Elfové, ne? Co to tady žvaníte, vykreteni? Jaký no buď to jsou to Maďarové nebo elfové, jedno z toho. No, jasně, nebo Maďarové, jak se jim s elfama. Hele, hlízy ústřičný tady, Biggie. To je oblíbenost. Chci zase
Řezat hnici? Já nemám. Já nemůžu. Nemůžu řezat hnici. A ty to děláš hrozně rád. Já vím, ale já nemám let, jsem ten správnej. Bože, takový bedár, který se točí. Ale, ale tamhle něco běželo. Tamhle běží nepřítel. A je na tajňáka. Takže tam hodím stilťáka. Na tajňáka, takže tam pošlu granát, je kráva. Kudy se tam jde? Neslyšel. Tady. Jack, rip that door. Můžeš to vypnout? Jsou tady velký náboje. Jo, to je on. Co to hodil, smoke nebo flash? Smoke? Smoke. Okay, let's see what you got. Tady nám běhají, tady nám běhají dělináci. Boj, tady tím ještě taky nemám, vole, take down, dělina. On musel umřít, on musel umřít. Kde ten zmetek s tou... Tady jedno zkuší jsem tady zabil. Ale rád bych... Ah. Ne, oni musí umírat, ty vole. Proto ty mě nemáš rád v konci pouratí, jsi tam hrozně pališný. Tady je, teď ty půjdeš do kolen, budeš zkusit tě do kolen, do kůlku. Ne, ono to tady roztákne radši. Ty, zdrávo, tak tohle se mi nelíbí. Au, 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 au. Pošli na mě Jacka, nebo mě za ní. Ne, Fax, jde pro mě Fax. To je týpeček. Horš, kámo! A jdeme. Tak co pak to tu máme? Jo, takhle to dělá. Frej mu do prdele. Frejka mu do prdele narvala, vole, ten granátomet a zkusila granát. To bylo to všechno. Kde je ta Dylena? Tamhle. Ježiš, on mě snad trefil zase. To bude za mnou. Aha. Díky. Postarej se o něj, já se postarám o to, co mě tady... Aha, on je mrtvý. Holy shit. Does anyone else need a nap? Ten nahoře dostal hlavu. Jo, tak jo, dobrý, dobrý. Já jsem se na něj snažil to a on mi dozad vles. Vole další. Takže jsem vůbec neviděl. Dobrý den, Fabriko, nevím na co, ale na mlíko. Ne, Fabriko, nevím na co, ale na mlíka. Would you like to boomshot? No, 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 I have všechno. No. Experimentuju tady furt. Jsem dělal nějaký tohle a mám tam ještě dva granáty, tak to nechci úplně zahazovat. What's this? Baird, just found something. Looks like old UIR radio tech. You want it? No, you want it. Find two more and you'll be able to boost Jack's hijack ability. Would have done it myself, but you know, we were a little short on time. Oh, all right. We'll keep an eye out. We're done here. We should get back on track. Yeah, Delta. Lokace komplet už jedna ze tří? To bylo všechno jako? Ne. Zase přijít, vystřílet, vyzbírat, odejít. Ty vole, bylo to všechno. A kdyby si nevěděl, ty vole, to bylo slabý. Tohle bylo hodně slabý teda. Tam nic není v těch barákách. Třeba nějaká speciální zbraň, co? Nevím. No rozhodně to tam svítí. Jo, je tu speciálka. Vylez na mě debílek, ty vole, bez rukou. Co dělá? Teda, to si co tady blbnete. Jiný si míry grýnitý? Tak já tě nevím. Oh, alright, I don't see anymore.
Jak jsem tady našel, vole, já si ji nechám. I když ty vole, tady ty dva granáty, ty vole, ty mě mrzej, ty vole. Nechám si snipu. Pořádně vyzkouším ten novej gun. Jo, chtěl bych vidět, jak jim exploduje lebka a vytejká mozek. Tady nalevo? Tady je to. No, jo. To se něco s tím dělou. My máme zase rozin vodu. Třeba tady a voda v takovýhle. Takovýhle, vole, sušině, jo. Ty vole, ale hnusná bouřka. Jo, tady v téhle sušině bude hnusná bouřka. Čau, kámo! Jak se jmenuješ? Johnny Bezhlavák. Are you kidding me? Jo, tak ty lezeš nahoru, ty droubo. Cože? Kámo. Jacku, potřeba si zvednul. Ty píčo, teď jsem ho tady vytlemil a mě jenom je dropshotem ze zadu, vole, úplně trefil nečekaně týpej. Hezky, ty krávo. Hele, bacha, máme tady problémy. Zvedli tě? Jo. Zvedli někdo píduje. Ty vole, tak... Ten problém oček. Já zvedl jeho, on zvedne mě, že jo? No, no vidím rádo. Potřebuji sejmout toho robota. Dobrý. Mám chuť zapálit toho teplouše. Dal mi čeká. Netrefil jsem ho do té palice na blízko, kurva, to mě sere. Don't you die on me, I'm coming. Já nějak umírám, ty vole, už jsem musel asi tyhle čtyřikrát tady v tom videu. To ne, konec umírání. A oni možná trošku, vole, přitížili. Kde je ten střelec tady vítnej, co? Tady zatím. Kamo? Vole, chtěl jsem mu dát takedown, no šo. Dobrý. Došel mi long shot, beru embar. Tady furt je nějaká hovadina. To je ten hajzl, co mě vždycky vyndal. Končil. Chci ho dát embarem. Oni strč hlavu. Co bojí? Co mě bojí teď? Hele, je tam, už byla. To jsi ty. Oh, jaj, to byla drasťárna. A by the way, clear. Mám komponent. Vole, na to, že jsme včera odehráli asi 4 hodiny, tak jsme nějak, ty vole, vypadli z formičky, kámo. Měli bychom se napravit reputaci, ty vole. Nějak umíráme. Ale jako je znát, že mají větší damage, ty vole, no. A my jak to hrajeme trošku tak jako volnomyšlenkově na ten normál, viď? Každopádně se těším na ty výzvy, kámo, na Nightmare a vole pak na to, ty vole, na Insane.
Každopádně hrozně se mi líbí, kámo, tenhle kamion. Tenhle trak je úplně lepovej, fakt dokonalý. Then congratulations, you've almost succeeded in getting our water supply back online. All that's left is to check in on our pump station. If we find the time, yeah, we'll do that. Delta out. Think it's time we got back to the skiff. Yeah, all right, Delta, let's head out. Přesně a další máme přímo tady. Okay. 600 metrů přímo před náma je ta poslední impression. Jo, jo, tamhle, vidím. Let's go, boys! Za náma není moc pěkná bouřka. No. Tyhle to je nějaký větší tady. Doleva, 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 doleva. Jdeš v blbě. Doleva. Tak o toho mám tebe, doleva. Ne, Dilino, já si nevím. Tady je vchod? Ještě víc doleva. Doleva. Tohle není vchod? Co je tohle? Co je kurva tohle? Nevím, vole, není to to, kam máme jít? Je to raketový hangár, to je main quest. Doleva. Tohle main quest. Bude potom tady určitě. Tak pak, tam pak začneme video dáš. To děláme vedlejšák, pak půjdeme na hangár. No to je ono. Kam tady, doprava? Jsou tady doprava, no. 200 metrů jsme od toho, no tamhle ty baráčky před náma by mohly být. Alright, alright, alright. Na stanice, no to je velký jak debil. To je ono, tady nějaký vchod na levo. Right, let's have a look inside. Seems pretty quiet. Could be a good sign. Very bad one. No jo, to nevypadá, to vždycky vypadá blbě, když je tady moc velký ticho. No. To vždycky vypadá blbě. Dortmier, já jaká kapce. Hele, hele, týpci jsou tady. Hey, you okay back there? Rusáci jsou tady. Kog! Esta nos da noite. En par stancilin pon. Robot, obuki. Hofan pabin, robot, obuki. Robota, buggy! I think he needs Jack's help. Ota! Robota, buggy! Máš tady incendiary granite, co si chceš. Jestli ne, tak hnedka beru. Na hýpo! Na hýpo! Jdu do první linie, postaram se o to. Tohle to přebíjí hrozně pomalu. Bomba! Hezky se tam upálil, Biggie, hezky, chválím tě. Odkud jsem skáčel, vole? Tady jdou ze zhora, skvěle já. Tohle není jak ten barák. Oni jsou tam nějak, zjišťuju, že tam jsou asi dva druhy, kámo. Jedni jsou takový tmavý, ty vole, a ty dávají větší damage. Jsou taky větší a maskulaturnější. Tady myslím, že to mají rozdělený jinak u těch holky. Tohle shot trepa už byla zbytečná, no, dobře. Robot Wubaki, Wabaki. Wabaty. Wubaty, Babaki. Jaja, Ota. Jaja, Ota. Dní probot. Podpes nakl. Podpes nakl. Co máš pro jitsu, ty hajzle? Well, that should do it. Paddock's got his water supply back online. Takže to bylo ono. Look who it is.
tak to nebylo těžký. No to si piš. Díky. Ty made upgrade Slayer. Remain cloaked for the full duration even while shooting. This upgrade has been automatically equipped. Yeah, thank you, bitch. Oh, this shit went great for us. Turnulirin. Fanny na buchy. A buchy a šluchy. Balarja na buchtalara na chutalar. Kakarta na putor. Baltar čkurndok. Udra bakala na tara. Kam mám jet? Máme všechno objevené, kromě hlavního, takže někam, kam chceš. Takže jdem na main quest? Můžeme jít na raketový hangár, šo? Jdem, tam, tady ukončím, tam ukončíme video a začneme ho další předstupem. Což je tady. Yes. OK, yes. Tak jo lidičky, budeme se s váma muset rozloučit, ale pouze v tomhletom videjku, protože my v zápětí budeme pokračovat dál a vy se už velice brzy dozvíte, jak to pokračuje. Pro tenhle moment se s vámi loučí Milos. A Biggie. Děkujem, že jste koukali naše video ze hry Gears 5 na kanálu Mad Lab TV. Mějte se pěkně, ahoj.